Na konci ledna pokračoval dalším jednáním u krajského soudu v Ústí nad Labem dlouholetý spor o roudnickou nemocnici. Již v roce 2011 podepsali oba majitelé Josef Krajník a Jakub Zavoral smlouvu o smlouvě budoucí s tím, že Josef Krajník prodá svůj podíl za cenu 27 milionů korun do 4 let od podepsání smlouvy Jakubu Zavoralovi. Do dnešní doby takto Josef Krajník neučinil a svůj závazek ze smlouvy zpochybňoval. O platnosti smlouvy proto rozhodoval soud. Ten ve čtvrtek 25. ledna konstatoval, že bylo prokázáno, že smlouva je platná. Dále, že bylo prokázáno, že žalobce vyzval v průběhu čtyřleté lhůty žalovaného k uzavření smlouvy o převodu obchodního podílu a vynesl rozsudek ve prospěch Jakuba Zavorala jako žalobce. Zároveň soud přikázal doktoru Krajníkovi uhradit soudní náklady ve výši 1,5 milionu korun. Vzhledem k tomu, že byly splněny všechny zákonné předpoklady k tomu, aby soud návrhu žalobce vyhověl, jak v rozsudku uvedla soudkyně Jindra Nejtková. Rozsudek potvrdil platnost smlouvy a asi ani jedna, ani druhá strana nic jiného nemohla očekávat. Počkejme na to, jestli se protistrana neodvolá. Se obávám, že se odvolá a bude co nejdále protahovat současnou situaci, kdy pan doktor Krajník už v nemocnici 2 roky nebo 2,5 roku neměl být a snaží se v té nemocnici být co nejdéle, protože je tam zaměstnán on a jsou tam zaměstnaný oba jeho synové. Jakub Zavoral dle svých slov nabídl doktoru Krajníkovi prodloužení lhůty původní smlouvy, podle které by se měl stát 100% vlastníkem podřebské nemocnice s poliklinikou, což ale Josef Krajník odmítl. Proto se Jakub Zavoral domáhal svých práv u soudu. Josef Krajník se bezprostředně po skončení soudního líčení odmítl k verdiktu soudu vyjádřit. Dle tiskové zprávy vydané v pondělí 29. ledna ale stávající vedení nemocnice s rozsudkem a vnuceným převzetím nesouhlasí. Doktor Josef Krajník se proti danému soudnímu rozhodnutí, které považuje za nespravedlivé, tendenční a zcela formalistické, odvolá a bude všemi prostředky bojovat za zachování fungující akutní nemocnice. Žalovaný má nyní 15-denní lhůtu na odvolání.